úterý 9. prosince proběhne v Plzni v regionálním dobrovolnickém centru Totem v Kazmějovské ulici konference s názvem Propojte vaši obec, organizaci a veřejnost mezinárodním dobrovolnictvím. Hlavním tématem této konference jsou mezinárodní dobrovolnické projekty, takzvané workcampy. Na nich se vytvářejí přátelství mezi lidmi z různých koutů světa, mají schopnost lidi úzce propojit. Konferenci pořádá INEX, Sdružení dobrovolných aktivit, Národní síť zdravých měst České republiky a Společnost Plzeň 2015. Přijede řada hostů z celé České republiky a budou společně diskutovat a inspirovat sebe navzájem o tom, jak je možné propojit svou obec, neziskovou organizaci, místní obyvatele a příchozí dobrovolníky ze zahraničí. Druhá velmi významná akce týkající se dobrovolnictví bude právě zahájení roku Evropského hlavního města kultury 2015 v Plzni. Tato akce bude probíhat 16. až 18. ledna, je to pátek, sobota, neděle. A mimo to, že se tady bude dít spousty zajímavého programu pro místní i návštěvníky z celé republiky a zahraničí, tak také vyzýváme veřejnost, aby nám pomohla jako dobrovolník na slavnostním zahájení. Lidé mohou pomáhat s péčí o hosty, kteří na slavnostní zahájení přijedou, nebo mohou poskytovat informační servis. Máme takový krásný slogan, tvoje město tě potřebuje a opravdu potřebujeme řadu pozitivních lidí, kteří nám pomohou zorganizovat celou tuto obrovskou a krásnou akci, která bude výjimečná, jedinečná, vlastně největší v roce 2015. Na slavnostním zahájení je potřeba zhruba 300 dobrovolníků. Ti se mohou přihlásit prostřednictvím webových stránek společnosti Plzeň 2015 www.plzeň2015.cz/andělé nebo mohou zajít do kulturního domu Peklo každé pondělí od 16 do 17.30 a ve čtvrtek od 10 do 11.30 na osobní konzultaci. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.